Z něho asi dobře. Vyzněla, no. OK. Jo, to je ten... Messi. To je cinematika jenom. Jo. Asi skipnem. Zkusím, jo, ještě... Se koupu. Tebe to baví jako takhle koupat se, jo. Jako asi jo, no, v pohodě. Jdeme to pauzně, já zkusím vypnout TeamSpeak a znovu ho zapnout, třeba to nepomůže. Já však, jo, klidně. Ten kód. Vypadá to, že to funguje. Jo, dobrý. Jo, to je ten novej, to jsem neviděl ani. Ten novej, remasterovaný. Jak to mělo vypadat ta remaster, jak to vypadá. Já, no. To jako změnili, no, actually, v tom klasiku. Pokud. Jo, že to mělo vypadat úplně jinak. Mělo, no. Já to se aj podívám možná, protože jsem neviděl. To vypadá úplně jinak, no. Třeba ten kuchař, jak tam, jak tam povídá, jak je Arthas kuchař, on říká, že bude šéf, jako Ather. To bylo nejlepší. Ten kapitán zůstane, že jo? Jo, zůstane. Já budu mít za Andery tohle. Jo, jo. Parvejka. A ten Falary konce stane Andet s Arthasem, jo, dohromady. Jo, bude. Když právě, víš, že tam je ten cinematik, jak on tam jde zabít toho jeho otce. Jo. Tak on právě, tam s ním jsou dva ty jeho nejbližší kapitáni, což je ten Farvejka ještě jeden. Když tak se relevně. User disconnected from your channel. Jako to město tak vypadá jinak, že jo? Jako dost jinak to vypadá. Ale jsou asi orkové, ne? Doleva. Vlevo. Už. Je to lepší? Jo, no. Úplně, je úplně jinak, no. No super. Tak teď se zorientovat. Tak je to možný, že se připojíš a sníš normálně. Mě se neptá, jak to funguje. Ty říkám ten mikrofon je jiný. Jo. Já mám ambermail, ty máš asi kovárnu. No jak kovárnu nemáme jo. Vůbec. Kovárnu nemáme, no. Máš vůbec ty balax? Jo, mám, no, mám. Jo, máš, by jsem jenom neviděl. To potřebujeme, blacksmith caster, ambermail. A ty nemáš altar, ale ten altar je společný, nebo není? Ne, není. Ty ho máš. Jo, o. Ten Melganis. Máme, jo, Melganis. Jo, Melganis. Teď jsem reálně zvědavý, kolik bude mít u sebe jednotek. Dva guly to dá. Jo. No to se dá zabít, že ono, že čím víc ho snipnem, tím to bude po nás lepší. Jo. A nebude pak mít větší armádu? Bude mít větší armádu, ale zase nebude dělat tady tohleto. Jo no. Mezi tím, co je tuhej, to můžeme čistit. Čekám se ten Arthas teleportoval. Nevím. A štěstí tam nezůstal. Já si postavím kovárnu teda, no. A udělám hned footmane. A pojď se Elisha na něj, co on má? Teď jo, ale Elisha asi orkové, ne? Já nevím. Ty ho vidíš přímo na mapě takhle, to je dobrý, to je actually dobré vylepšení. A šel bych určitě minimálně aspoň ničit, když ne ho zabít. No, no, no. Pravda. Doleva jsou nějak korkové, ne? To bych taky zkusil. Já nevím. Taky zkusil. A on toho má docela dost. Jo, 4 gůl je. To vlastně nezvládne, on je moc silnej. Kolikátku, on má asi vysoký level, co? Jo. 6 minimálně. 12, what the fuck? 12? Jo. Ty vrubují, tak tam nejdu na skoranou. Yes, my lord. Mě nedostane. A ty budou nějak... Budovy mít tolik životu neměli.
I do. Okay. Je trošku více lambra. Tak já dělám ten hlát, jo. Takhle to je, ty budeš nějak neporazitelné. Ty říkám, že to má nějak hodně životu. Jo, hrát to dělej, no. To bude chtít asi minovat. Jo, to je pravda, no. Tak mám ty to bude možná pevný, ale to budeme opakovat. Možná jo, no. Tak zabije je, všechno pevnění. Jo. To jde? Jde. Akorát jsem smačil pro špatný tlačítko, protože mám špatně to nabindované. Na airku auto a tak. Nejde mi dosáhnout toho stavku. Už má jednu pětinu, tady nějaký vychlej. To fa. No, co nejde zabít, no? Myslím, že uděláme pár letířů a musíme ho jít zabít. A hodně rychle, nebo dost to jak nemáme šanci. A myslím, že nás budou útočit, mám ten pocit. Jo, ale nějaká ta fialová frakce, no. Já nemám tady ty časovaný mise, kdy musí někoho předběhnout. To ne, no. Z jednou domů pět, jo, že byli jdu. Váš ty jsou hlavy na ten incident, asi jedny z nejtěžších bych řekl. Jo. To jsou dokonce venku. Jo? Jsou venku, hele. Jo. Aha, pohoda. Taky docela novinka. Líbí se mi, že takhle předělali, no. Ale tady už není ta zoo, ne? Tam byla. Já nevím, já už to nepamatuju. Teď mi ta zoo. A to zase také počítá, tak dobrý. To je doleva, doprava teda. Už jich má 30. Bych to vyčistil tadyhle, udělal vytíře a šel bych ho kuchnout, že jinak dostaneme přes došku. Jo no. Asi jo. Za chvilku budu hrát. Nice, to bylo rytíři. Ještě kolik se těží tak pomalu. Po pěti. Kill. Ty vole, rytíři jsou drahý. Zabij to. Jo, báze. To drazí, no. Co má za hrdinu Sauron? Kapitána Falarika. To měli předtím. A já už utočí na nás. To kde? Já tady... Já tam mám dva food, stáhni ty riflemeny, to dáme. Já tam mám dva food, bane věžku a ty máš dva riflemeny, to můžem dál ničit. No tak není silnej, no ale já se bym ty... Tého mé organizace na 12. Tohle něco už nějaký kultisti. Jo. No v pohodě. Udělám Knighta. Já dělám dva. Není moc dražší než ten Eichelman. Já budu silnější. Že já dělám plating. Děláš teď, máš teďka kovánu, ne? Jo. Teď děláš upgrade. A už má trošku větší armádu ten Melkanis. Ono jsem to zvětšil samo? Ježiš, ne, to jde na nás, mám ten pocit. Nebo to chodí s ním. Ne, to chodí s ním, sakra fix. My jsme ho možná měli jít kuchnout, ne? Možná jo, no. Že normálně se mu to zvětšoval podle toho, kolikrát jsme ho zabili. No, možná bych se mohli zabít i tyhle ty. Oni jdou sami. Bez Melkany se. Ježiši, to je to. Rychle, to. Já jsem hodím ultinu. Tak jo, a co máš vůbec za ultinu? No to bombardování. Jo, já, to je dobrý. A hýlně toho blíž koho. Jo. Určitě už je tady. No proč jen fel? Ty uspal. Takže já mám oživování, jo, ale já to můžu oživit teda, pokud se to neprobím. Jo, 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 tak nic. Ne. Jo. Nemyslím, že bych šel. To by ty nekromancery. Ne, ne, to zvládnem. A čím to zvládneš? Nevím. Já nic nemám. To oživím. To je tak, to robí. Jsem oživali ty villagery, jo. Tak mě hýlni, jo? Jo. Jsem si to hodil na sebe. Asi to tankuje ten footman tady. Ne! A já to zabijem.
Junáš mě, dokud mám na sebe ten buff? Díky. Jo, dobrý, pohodně. Samozřejmě jsem šel, kurva. Prý. Tam potli on. Můžeš nastakovat. Jiu mě toho tíře. Špatně ten infernal, to je taky nezabitelný. Vám tedy tíře a běž s nima sem. Čau, Petře. Dolní pravým rohu je secret, který neuvidíte bez cheatu. Fakt. Dolní pravým rohu. Ne, já se nemůžu trefit, jo. Mám si ten potion. Jo, já mám vlastně u sebe ten velký. Prostě se nás jdou utočit. Já jsem to tam vlastně ti tíře odvolal. Ne, opočkej, oni se vrátili. Jo, od. Já jim pošlu dozad ty tíře, jinak to asi neubil anima. Jo. Bo tam toho jde hodně. Tak to obživí. Také defense. Děláš ty můj tířu mapka jede? Jo, dělám no. Mám ještě jedna. Ne, jak se oživil, what the fuck? Jaké rychle je. No je to insane. No a rychle najdeme nějaký další tady. Když zabijete Melgrenci, tak bys s něj měl vypadnout item. Jo, vypadl z něj. Vypadl, no. Ale jak to, je to v kampani pro dva, tak to nevím. Měli byste se jako první fokus nekromacery, ne abominationy. Jako měli, no. Já už tam jsem jde znova. Ha, kurva. Já ještě nemám resurrection. Co tady? Já utenu už, jo. Ne. Co? Špatně tlačítko, kurva. Já jsem se mám zabil střelce. Jo, zabij ty nekry. Jsou tu hýlí, když tak mě hýlí, mám na sebe ten svůj buff. Jo. Nech ty, tíře kokot. A moje věru na zima. Tak. Teď tyhle ty musím dát sem. Potom mi ho hýlí, až bude mít málo. Jo. Na něm ten buff. Já mám tyho manu, máš nějaký počne manu? Ne, nemám. Nice. Mana stone. Nice, to se vezme. Ten si ne, ten je zvychuje doplňování many. Jo, ale já mám podle. No nevím, asi ty poušny si asi zahodím. Dáme si čítáš i barák rychle. Nice. To se nás vzal ty útokem. Ty farmy by se možná i platil stavě před věž. To je pravda no. Aby tankovali. Ale zase nechci, aby mi to zničili ty farmy. No a s útokem no. Nevím, jestli se tam nevrátit jo. No, ale tak zabijej kurva. Běž, já to tady tam fajti. A se vrátím. To mě se zase pojebalo, když jsem hrál sám. Když se, tak na vás můžou jít z druhé strany, aha. To jsem nevěděl. Nemůžou jít, tady mají. Nemůžou jít. A není, tam se nedá jít. No, nedá. Mě zajímalo, co je na těch ostatních věcech. A ten Melgrenis nám ukradl ty dva veličera, jsem totiž se použil to oživení a to oživili i ty veličery, co jsme zabili. A ten Melgrenis se pozdřel sám, takže má 52. To je hajzl. Kde teď si je tady? To bychom se rozdělili, nebo je to rychlejší, to podle mě to bude rychlejší. To teďka asi už jo, ježiš on je tady.
No, to je daleko. Já nevím, jestli ho sám zabiju. Yes, my lord. Is there danger? Certainly. Ne, vyhni se mu. Ten Rick si měl drpnout, protože pozvání plus jedna arma se ti neplatí a platin se nemůže healovat. Tak. Oh shit, už je tady. Ne, drhej. Jdu pomoct. Já mu půjdu zad. Okej. A to Inferno bych nechtěl nagrovat. Mám zase oživení, takže můžu oživit. To možná nechám nějaké jednotky zabít a pak je oživím. A to nedává fan file. Juneš mi toho Knighta? Jo. Toho buffnu. Děkuju. No to zvládnem. Takže zapnu to dole. Jo, ty Knighty zvládnou všechno. Je další elektromancer. Jeden už nemá, jeden už je bezvýznamný. Jo no, to jo. A rovnou na nás jde útok, tak můžeme rovnou. Mě uspal. Rovnou tady jde útok, ale. Tak usajím, mám. Ježišmarja, ještě katapult jsem přišel. Ty furt chodí. Já tam jdu na ten útok, no, zastavit ho. Ten Inferno nám pomáhá, on je zabíjí. Nice. A počítá se to nám nebo jemu? On to zničil, on je tam upalovo. A počítá se to nám nebo jemu? Já nevím. Já myslím, že nám. My se spawnuli v té vesnici chvilku před koncem. Fakt? Ty vesnice se spawnují, jo. A co to nestane? Ty budeme mít nějaké nighty, no. A já už nemám jídlo ani. Já už jsem taky plný. Ne, můj vytíř. Healnu. Asi posilu. A zabijej ty domy. Ha? Když je ničím. Já však jo. Ty vole všude díře. Na dvojce. A trojce armor teďka dá. Potřebuji nějak moc devat, jo? Bylo to vidět, že jsou docela už silní. Jo jo. Musíme to trošku i prohlídnout? Můžem, no. To můžem trošku dovolit, máme. Abych to prohlídl, když jsi to hrál sám? Ne, právě že neprohlídl. Ne. Můžeme, pojď pane udělat. Až zabijeme Malganise. Ježíš, on je tady, what the fuck, který spawn dozad. Rychle zabij ty villagery, než je přemění. Je tam dopomoct. Jo. No ale ne, ty lidi už to zvládli dostatečně. Já to nestiž. Ty jsou silný. Ježiš, já jsem ožil ty večery. Ty dostane toho Malganise, aby nebyl v rošku, jak na něho budu točit. Tak kripl ten Malganise. Až tě uspává. No. Ale ten nezabitelný. Co to má, bu co speed? To on má úplně Hearthstone. Já se rovná sebe doplním. To si vezmu. Děkuju, to myslíš, hoří organizace životu. Jsem to viděl, jak mu to přibývalo, okej. Okay. Nič, já vypohlídnu zbytek mapy. Já orky jsme ještě nezabili. Na to pohřebiště taky ne, no.
Zničit fialového to jde, nemá tam náhodou nesrnitelné struktury. Protože když ty jako normální verzi, ty neremastrovaný, tam v té fialové bezi byly nezranitelné věšky. Nevím, jak je to tady. Proto Meathook, já jsem osvobodil Meathooka. To je, jsem zničil budovu. Já jsem říkal, že tady je něco schovaný, jo. Tam je Abomination. Jsem říkal, že tady je něco schovaný, jo, a nemusím si vzpomenout, co. Jo, blíž, je něco, něco padne, ne? Co? Říkal jsem, že něco padne. To se bude docela dobrý. Jo, to je dobrý ten. Strength and Intelligence opět. Jo, počkej, to se počítalo za 5, nice. Nebo jsem jít ukám, mám 5 villagerů plus. Dobrý. Tam máš orky, no. Lost Patrol. To cená patrola nějaká. Máme dost velký náskok, můžeme si to dovolit. Jo. Oh, mana. Už zase jde po mně, to je takový kokot. Jo, tam máš koukám furt. Mám, no. Pryč. Pocit... Tu 150 many, to beru. On se i fialově začal utočit. Jo. Tady by mohlo něco být, nahoře. Myslím, že je spíš tady, ale že tady je tady odhalený. Byla taká cena, tom... Jo. Tak máš normálně, to máš jako mezi misi, jako custom, jako jinou misi, že jo, ale tady máš, když to máš v jedné misi, tak tam byla ta mise. Tak ta cinematic mise. Chcem zabít toho Melganise? Jo, můžem, no. Vyřídím tady ten útok malej. Bych je potřeboval trošku dohýlovat. Jo, ty dohýlou nějaké, no. Já mám všechny mrtvý. No, no, já tam půjdu pevně a ty mi dáš potom selection. To jak spawnuje Melganise, taky už jasný. Ona má vedle báze altar, kde se narodí, pak ho teleportuje na druhého altáře ve fialové bázi, je to nezničitelný. Aha. Ježiš, infernál. Rovno naše jednotky. Karta si uspanej, jde do něho jebnout nějakým dikířem. Tak si to udělej. Jo. Tady hoď asi lesu, jak mě těch dikířů dost poumílalo. Jo, okej. Jenom dva? Mě taky umřeli dva. Juneš mi toho s nejmíň. Jo. Ten má fakt asi 6 životů. Ne, to hodí tady zas. Útok nějaký další. Ring of Protection, dvojka. Jo, to je lepší než mám já. Je docela dobrá farma na itemy. Jo, no. Ten Melganise, to je jako dobrý farmář. Tady se nedá jít z vada. Ne? Tak asi máme všechno. Já jsem čili, ten altar se nedá, jiný altar se nedá zničit, je takhle, v těch domech je víc secretů. Ale to je nejspíš taky blokují. V jednom domě by měly být nekromáceři v jiném bůlové. Je co to je za nekonečný útoky. Jo,
Já bych chtěl nějaký další dům. Tady je ještě jedno místo, kde by něco mohlo být. Jo. A ty jsi asi schovaně nedal upozornění skort a jo vlastně, no to je pravda. Ježiš, já jdu přímo do útlu. To jsi asi nespomněl. Tak můžu ještě dát teďka. Zatím tady budou ničit barák. Já se nechám jednoho villagera to nezničeného a pak tady budeme proskomovat ještě asi. Něco tady? Možná jo, no. Je ten hřbitov, říkal Petr, no. Ten rytíř, jak má málo HP, tak by měl být vytrosomější, předpočítám mu ty rytíře zabít. Jo, to je pravda, no. Kdybych se nějak oživil, ale maximálně stejně 6 jenom, takže. Není to tolik. Ten byl jenom gulové, jo. To je všechno. I ten tady je nějakej. No to není nic moc. No tak asi to můžeme i zničit, tady už nic jinýho není. Asi jo no. Ten jde nějakej dům, ať tam... Nekromanceři s tím zpomalování... Kde chodí po jednou nekromanceři? Nevím. Až to u mě, jak mi zpomalujou ty vytíře. Ježíš, no jo no. Končí na očivým metole. Moje vytíře jsou Co tady chodí po jednom husové? To nebaví. Jo no. No jo, máš 75 gratulace. Zničmeš nějaký dům. Jeden, dva domy a je hotovo. Jo jo. Zkušte ten druhý třeba. Další, jo. Aha, koukám, no. Není nějak moc jednotek, ale nevím. No, protože tady je ten oranžovej, kterýho jsem našel, plus ten zelenej, plus ten fialovej. No. To já asi ty, no. Mám to, jsem zabil. Jo, nice. Jak to tady jsem, to nedobrý. To bylo za item. Dva plus všechno. Aha. A dobrý, zvládli jsme to. Oživil jsi 2 a 2 měli méně než 50 HP? No já oživil jsem 4 než, Sauronovi taky ne, nebo ne? Sauronovi teď jsem taky něco oživil. Bych chtěl Vampiry Kauru nebo Unholy Auru pro ty vaše rytíře. No jasně no, oboje. Ale nevím kde vzít ten item na to. Jo, kampaně myslím, že ani není. Jaký item na to jsou, ale nevím, jestli tady v týhle úplně. Čau Lucky, hrajeme kampaň. Pro dva. Můžu ten item ještě získat? Asi ne, co? Jestli vaše pošlu téma na stone? No jasně, abych mohl oživit. Jako ty věci je lepší spíš držet, že oni zvyšují regenerace many. No ale, já jsem, ještě to byl finální fight, že to jsem chtěl použít.